Čus, zase Čuvenejka a dneska už vidíte z dalšího Minecraftu a z dalšího vodního světa Smaky. Čusí. Dneska, lidi, to bude celkem docela dost jednoznačně zaměřený. Budeme se zaměřovat na jídlo, protože máme ho málo, viď? Celkem jo. Jako chtělo by to trošičku tady rozšířit, ale co budeme hlavně mít? Budeme mít, lidi, kuchyňský nožík a budeme moc vařit. To jsem to fakt jako rádně zvědavý. To bude topka, aspoň můžu zaměstnat Maky, aby vařila. Aspoň budu něco dělat. A já jenom, Maky, uděláš na paprice. O, teďka květák. A zároveň budeme ještě dělat i nějaký věci, co se týče nějaký tý hmoty, kterou... Co to sakra bylo za zvuk? Slyšela jsi to? Já jsem nic neslyšela. Já jsem slyšel, jak kdyby ty krásy, já nevím, pod náma byl nějaký démon. Co? Fuj, to byl... Počkej! Počkej, kde máme slepici? Jo, tamhle, dobrý. Ne, pojďme. Ale... Oh, tady je duch! Kde? Tady u mě! Již on je tady ten mod, že když je Halloween. Na Halloween. Já to ho nevidím. Ne, no tak to byl, já jsem se teď malem podělal. No. Ježíš, to mi tak připomíná mojí storku, když jsme točili vlastně před rokem, to je? Jo, jo. Ten Minecraft, jak jsme jí nevěřili, že tam byl duch, já se lekla jak hovado. A pak mi lidi psali, jo, bylo to tam. No, super, by se teďko tady dvakrát už ukázal, takže fakt jako občas jsem tady... jsem ráda, že to nejsem já. Občas je tady asi nejspíš jako, že uvidíš, no, bude to docela zajímavý. Jinak, to vám chcem říct, máme teda už konečně slepice, jo, vidíte sami, že už máme 3 slípky, takže jsme za to rádi. Teďko já jsem právě ty 2 právě rozmnožoval, takže za chvilku bychom tady snad mohli být nějaký pořádný slepičín a jinak koukám, že se nějaký chicken drops, že jsme tady něco zase získali. Takže Maky, kam mám dávat věci jako by z těch zvířat? Vem si nějakou volnou čestku. Dobře, tak tady tu nahoře třeba tam hodím prostě random pírko. No. Nejlépe by bylo, kdybys to ještě popsal, ale dobře. To ještě tak popíšem pak, no. Ne, popíše to Maky. Ano, no jenom jsem chtěl říct, že budeme dneska pracovat i s tohoutou hmotou, tady tohoutou zelehnou divnou hmotou, která se vlastně tvoří ze všech možných semínek, ze všech možných jeho listí a podobně. Vlastně můžeme to vzít takhle, jo, organic... Já tam dám nějaký, něco ti tam hodím. Organic water se to jmenuje, by the way, já jsem právě nevěděl přímo jméno. A vlastně z této vody získáme další semínka. Jak to vypadá? Tak je to fuj. Jo, aha. Bambusový semínka získáme kaktusový semínka a sugarcaneový ještě. A, ty jsou dobrý. Bambus, takže, stopra. Ale je docela vtipný, že kaktus má semínko a sugarcane má semínko i bambus má semínko, víš, že to je jaký divný, no. A zároveň teda potom asi potom budeme moc být schopni i získat i tu mrkev, bramboru a sweet berries potom, ale to potom až nějak do budoucna. Takže někam to jenom musíme hodit. A já nevím kam, protože do toho budeme právě házet nějaký určitý bloky. Tak asi budu muset tady postavit nějakou malou lokaci, jenom kam bychom to nějak jako jenom hodili na chviličku. Tak já si vezmu tady asi nějaký dřevo v rychlosti a nějak to jako někam tady prcnem, tak třeba, hele, bum, počkej, blbě jsem to dal. Jo, počkej, takhle a takhle, super, takže jenom tady to hodím, šup, takováhle hnusná zelená voda a zároveň tu hnusnou zelenou vodu potom budeme muset i vypálit, aby jsme z ní získali takzvaný organic block, nebo jakže se to zase jmenovalo, no prostě zajímavý jména to má v tomhletom flin, jo, tady to je. Overworld matter, to bude taková jako hmota, taková i slis, to bude, Maky, vážně v tom, ty se v tom se vážně... Vážně se koupeš ve slizu. Jo. Foj. Se každej. Foj. No dobře, takže máme Maky, která se tady v tom hezky koupe. Hele, a já ti udělám už krásně radost. Vezmu si hezky tady wheat a hodíme to do toho. Proč se z toho nic nestalo do hajzlu? Já jsem se na to koukal. Overworld matter, když to dáme... Jo, molten over organic water. A když bychom chtěli udělat z toho právě nějaký ty semena, tak to tam bylo nějak vyznačený VTF. Tady more seeds, když vezmu, že chci ty sugarcaneový seedy, tak prej tady je napsáno, že organic water a nad tím je wheat, a nebo možná všechny ty 3 věci musí mít. To by možná dávalo logiku větší, viď? Jo. Že možná všechny ty 3 semínka, jakoby, když to tak řeknu blbě. Jo. A my máme pumpkiny? Máme pumpkiny, dobrý, už jsem se řekl, že nemáme. Jo, nevím.
nevím. Máme, dobře, to v pohodě. Jenom koukám, beetrooty teda mám a pumpkin seedy, kdy uděláme jednu, že jo, z klasického pumpkinu, takže boom, máme další pumpkin seedy a počkej, jsem to měl přesně obráceně, než jsem chtěl udělat. Takhle, přesně jsem to chtěl udělat. Tak, a všechny ty tři věci tam teda hodím do toho a doufám, že to bude teda fungovat. Jestli to fungovat nebude, tak nevím, ale raz, dva a tři. Jo, mám to, hele, sugarcane nový semínka. Máme místo, kam to dát? Ne. A uděláš? Ne. Jak ne? No, no dobře, no, nějak někde to vymyslím. Ale počkej, sugarcane, tak ty musí být u vody, což pokud pod tím no, je voda. No dole si to dám. Jo, tady by to šlo, počkej, a tady dokonce i je i voda, ale... Necháš to jo. Na mě? Už to tady je. No tady jenom prcnu a já jsem tady zase úplně zbytečná, že jo? Ale ne. Prosím tady tě. Budu žrát a jdu do slizu. Kaktus potřebuje nějaký on tady ferny. Není. Jo, on zmizel, protože jsem ho použil, že jo? A jdu trucovat na postel. Co? Jinak, já nevím, jak máme získat nějaký fern. To je takový jako, jak to říct, takový divná tráva, jo. A my jsme ho tady jakoby... Pojď se podívat tady k tomu Haki. Já se koukala do toho, do questu. Je takhle. No. Tady potřebuju tuhletu kytičku, tuhletu přesně, no. Nějak zničit, aby jsme ji získali z toho, jo. Tak problém je, mužky? Že... To mě třeba nenapadlo! Sorry, fakt nenapadlo. Já nevím, jestli to bude fungovat, jo, ale to je jediné, co mě napadlo. Právě, že jako ono to vůbec, když jako to dáš rukou, tak ono se to zničí, což je na tom nejhorší. No to ano. A máme někde nějaký nůžky nebo takhle? Vyrob si je. Sakra. Tak možná, že bychom mohli udělat já klejový. Já je někde měla v nějaký česce, ale jak já jsem to tady přemysťovala, tak absolutně nevím, kam jsem ty věci dala. No jasně. Hele, stačí, kdybychom si udělali klejový, protože můžem si je vytvořit, akorát to musíme udělat z porcelánu. A dřevěny jsou taky do... No tak jako můžem, no. Tak počkej, kde máme zase dřevo? Tady nevím, máme dřevo. Jak jakože nevíš? Nevím, prostě udělali fuč. No, tak já to schválně vyzkoušet, tady tu maky taktiku, když to tak řeknu. Blbě. No zkus to, nevím, já říkám, že nevím, jestli to bude fungovat. Jo, funguje. Dobrý. Takže máme fern, ten je důležitý. A teďko teda uděláme teda kaktus a ten kaktus už dám makině, ať si s tím hraje jak chce, jo. A k čemu nám je kaktus? A vůbec třeba nevím. Jo, potřebujeme to, abychom měli bramboru. Kaktus? Jo, je to divný, ale je to tak. Dobře. Trošku taky nechápu jako proč, ale dobře, no. Dobře, jdu si pro písek. Dobře, meloun a vít ještě potřebuju jako semínka. Takže meloun, nový semínka, no nikde nemám, takže tak použiju jenom. Tak mi dej ten kaktus. Jo, kaktus ještě nemám, počkej. Jinak, já to dávám dohromady, počkej, já potřebuji nejdřív tu zelenou hmotu zase ještě jednou. Jak nám to tady Maky vytvořila a... Prcnu to tam a nějak to teda dáme dohromady a je, to se nějak laglo. Hele, takže fern, tohleto a tohleto. Jo, hele, kaktusový semínko. Tak mi dej kaktus. Tady máš kaktus. Pustý semínko. Jako nechci říkat, nevypadá to vůbec jako kaktus, takže no. OK, a bambusový semínka uděláme pomocí meloun, beetrootu a wheatu. Což, no, počkej, už moc máme teda... kaktus. Super, já se na tohle mrknu, ukáž, jak tam je. Je tamhle, hustý. Jinak, nemáš maky vítový semínka? Nope. Tak to jsme v řeči teda, protože my potřebujeme zrovna vítový semínka. A my ho tady jako nemáme nikde vyrostlý ten vít, že jo, takže... No, to mi neříkej, že nemáme jeden podělaný vít. Ne. Divný. Semínka, fakt že nikde není. No tak nic, no tak já se to tady předpřipravím. Aspoň, a to máme teda předpřipravený. Doufám, že teda do té doby, do dnešního jako konce tohoto videjka, aspoň nám teda vyroste jeden vít a můžeme to aspoň udělat. Ale v tom případě teďko budeme teda muset asi udělat teda tu organickou hmotu teda, no. Protože nic jiného nám nezbývá. Mhm. Takže mě vlastně stačí, když takhle vždycky vezmu kyblík, hodí se to tady do tohohle.
Vlastně ne, ale celý. Jak to tam mám prcnout? Aha, takhle ne. Maki. Jo, koupala! Bože můj. Dá se, jak se to tam do toho jako dá nalit, jakože aby se to tam jako nalilo? Nevím, rozklikni si to. Jako když to rozkliknu, tak já tam dám celý ten bucket a ono se nic nestane, víš? Zkus mi to dát a běž dělat něco jiného. Okay, já no, na vem, to přijdu. Vem si to. Dobrá, tak já se teda v rychlosti teda mrknu, co to tady je? Kulinary? No, to jsem přesně udělal před taky já, Maki. Já to zkoušela se shiftem. Dobře. Jo, a food creation, vlastně dneska jsme chtěli i zároveň teda vařit, to jsem úplně totálně teď zapomněla říct. Já bych to tam nechala, ten kýbl. Ale on to právě nic nedělá. Jo, já nevím, a patří to tam opravdu. Musí to tam mít nějak, no. Jinak to jsme taky úplně zapomněli říct, že jsme minule dostavili teda Tinker's Construct Pets úplně kompletně. Takže jsme splnili i jako spoustu různých questů díky tomu, tady v tom Tinker's 3. Takže to už máme taky takový předpřipravený, když to tak řeknu. No, Maki, jak jsi řekla, ty si s tím teda hraj, já jdu udělat kuchyňské prkínko, ok? Mhm. Hele, co to je? Aha, to je pressure plate, tak to jsem teda vytvořit nechtěl, tak ten bychom mohl dát klidně třeba sevím tak random. A kuchyňský prkínko se dělá tímhletím stylem a máme ho, hele. Cutting board. A kam ho teda dám, to teda vůbec nevím, ale třeba ho hodím takhle sem. Prostě, hej, to se mi líbí, jak tam má přímo v tom tu díru na to, abyste tak to mohli jako sebrat. Přesně jako klasický prkínko. No, ok, teď si uděláme teda flintový nožík, kterým to teda budeme moci i třeba to nějaký to maso krájet, nebo cokoliv tam vlastně budeme mít. Což je úplně totálně tak jednoduchý, stick a flint a máte, jo, prostě flintový nožík. Ale co teď? Co teda můžeme momentálně teda nakrájet? Jo, cabbage ten nemáme, no ten asi nenakrájíme. Hele, Maki, tady všechno na maso a my z toho nemáme. No, tak budeme muset asi nějak přijít na to, aby se nám spavnuli ostatní zvířata. To bychom měli nějak jako ještě vyřešit, no ale jako vlastně ty ostatní zvířata, my to budeme muset mít, já nevím, pro ně nějakou další lokaci, přece jenom nebudeme mít všude jako neustále jenom všechny zvířata tady v tom a tom, ne? No, to asi ne, no, to budu muset rozšiřovat doprava, bych to asi rozšířila rovnou i takhle s touhletou chodbou. A tohle by byla taková ta chodba, co jenom takhle chodíš jako furt směrem doleva. Jasně. A bude to prostě jen taková malá ubikace vždycky pro každý zvíře. No, vždycky něco takový dlouho, aby tam byl ten strom, že jo? Aha. Zároveň nevím, kolik budem potřebovat jako bloků na ty krávu a jiný zvířata, protože bych řekla, že určitě základ je slepice, ta potřebuje nejméně prostoru a ostatní zvířata budou potřebovat mnohem větší prostor. Je to možný. Nějak to budeme muset ještě vymyslet, ale to spíš asi až do příštího dílu, protože v dnešním díle to fakt jako neuděláme. Takže, já jdu aspoň Maki nakrájet pumpkin, protože... Dobře, jinak na tu tvoji organickou vodu jsem absolutně nepřišla. Já se na to potom v rychlosti podívám, ještě v těch questech, ale koukej, hele, mám tam teda pumpkin na tom kráječi a... A je to! Mám pumpkin slice. Oh, ono se to udělalo jakože do toho jako trojhránku, nebo já nevím, jak to nazvat. Jo, jakoby... Měsíček. Třetina, když to tak řeknem blbě. A... Třetina? Čtvrtina, pardon. Protože mám čtyři kousky a je to třetina, no prostě easy, no. No. Jinak teda, můžeme vytvořit nějaký teďko nový rice panikle, to nevím, co sakra je. Nevím. Počkej, rice bale? To jakože bude mít rýži, chápu to dobře? Tím, že teda vezmeme pumpkin slice a hodíme ho právě do téhletý vody, tak já to rovnou asi vytvořím, ne? Hele. Jo, proč ne? Asi bych tam neviděla problém. Rice panikle. A to jako můžeme sníst? Koukej, přijmi si toho, co myslíš, že to je? Kukuřice. Mně tak přijde. Jako přijde mi to taky takhle. Ale rice panikle. Počkej, já se schválně vyhledám, mě to zajímá, co to je. To je něco s rýží, ne ty vole. Šmáty i lidžerové nahoře mě úplně už jako vytáčej. Až tak? Jo. Hele, mně přijde, že rice panikle je prostě klasická rýže. No, jo, samozřejmě. Když to dáš do krafťáku, tak si to vytvoříš normálně rýži. Hustý, takže budeme mít rýži, nice, takže Maki dáme si kary dneska, jo?
Dobře, tohle musí někdo uvařit. No, takže, tak, no. Ok, takže to zahodím teda sem k těm semínkům, přece jenom může to být takhle vedle toho aspoň. No a já se teda teďku kouknu teda na tu hmotu, jak to tam sakra máme do toho reálně dát, protože mi to přijde docela zvláštní. Takže, Tinker's Trojka, ne, tady v tomhle tom Seaving, Overworld Matter, jasně. A když to dáme do toho castingu, Molten Overworld Matter, ten se vytvoří z Molten Tinu a Molten Kleje. Žádný problém. Ale jak tam do hajzlu máme dát ten Organic Water? Možná... Počkej... Že by se... Foundry, to je ono... Jo, takhle! My to tam nemáme dát jakože skrze to, jak to teďko tvoříme, ale máme tam dát přímo právě do toho, do té pece, máme dát přímo třeba nějaký ty semena a takhle. Takže, jo, nebo... Jasný. Takže klidně, já tady třeba zničím ten strom, ať to máme teda jako vyřešený, hlavčky, šup. Vezmu si, právě když mám ty šíry, že jo? A hodím teda ty oak leafsy přímo do té smeltírny. Takže se nám aspoň vytvoří teda aspoň nějaká určitá část. Myslím si, že úplně tohoto podle mě bude bohatě stačit. Takže teďko vezmu... Ty jsi to teďko udělal přes tu klávesnici, jak ti to dělá všechno? Jo, dal jsem F-ko, no. Ale víš, že mě to nikdy nenapadlo ty listy takhle osekat? Ty jsi to vážně celou dobu sekala normálně? Jo. Ježiši, no to... Sorry, člověk není na to zvyklý, že pokácí celý strom. Pokácí celý strom, to je celkem často, jako v modpackách, ale celý bloky, to jako ne. Já ti rozumím. A fakt mě to nenapadlo. Nevadí, nevadí. Hele, tak teďko se nám to teda nějak jako rozpeče a když se to spojí, je to tam! Molten Overworld Matter, ale teda nechci říkat, máme to na 20 bloků. Takže celkem čumem, takhle, hele, pojď se podívat, jak to vypadá, jak to zelený. No. Oh. Počkej, nejdřív, teď to uschlo. Ale to je barva. Hele, teď to tam hodím. Emerald. Hele, bum, takhle to oschne, jak je to tmavě zelený. Ale vypadá to hezky. Veď. Hlavně je, že jsme to teda jako udělali a vlastně teďko můžeme udělat ještě nějaký Ceramic Sea Water Bucket. Barrel of water on top of overworld matter will make sea water. Jakože uděláme mořskou vodu, jako se solí nebo co? Proč ne? Trošku jako se si říkám, VTF, co to je, no. Jo, jasně. Když hodíš do vody tenhle tu hmotu, tak se ti z toho vytvoří sea water. A tu vodu musíš mít normálně v klasickém tom barelu. Takže když vezmem... Už jsem našla své věci. Co? Jaký tvoje věci? No jasně, moje věci, co jsem si tady odložila. Dobře. Já je nemohla najít. Aha. Dobře, já jsem si teda vzal tu vodu. Zajdu teda nahoru. Chceš, Maky, vidět úplně totálně jinou vodu? Aha, tak má tady ta voda je, no dobře, nevadí. Pojď se pát. Hned? No. Hele, koukej, dáme to tady. A voda se přetváří na jinou vodu. A asi to chvilku asi bude čekat, trvat, no. Jsem si myslel, že to bude jako hned, jo, ale nevadí. A! Světle modrá voda. Ceramic Sea Water. Prostě... mořská voda. Hezká voda, to bych si mohla někam dát. Jakože asi jo. By the way, z té vody se dají vytvořit prismaríny. Vlastně, když do týhletý Sea Water... Počkej, ale my jsme nějaký už získali, ne? Prismaríny? Ne, tak ne. Tak to bylo se něco jiného, sorry. Asi jo. Když do tého, do té vody dáš ještě znova tu zelenou srajdu, no. Tak se ti vytvoří prismarín. Mám ho! Super. Quest completed, sea junk. Dokonce, o, super. A zároveň teda ještě tam jsou ještě nějaký jiný jako vedlejší questy, na třeba že můžeš vytvořit i korál, anebo potom i jako víc korálu. A to už jsou podle mě designerský bloky, ne? To už jako k ničemu se nějak jako nepotřebuje, ne? To fakt nevím. Právě taky nevím. Jinak teďko koukám, že pokud bychom třeba se chtěli pomalu, ale jistě třeba příště, vydat už směrem do té technické části, kde bychom mohli udělat nějakou automatizaci, nebo ty velký síta, jak jsme o tom mluvili už taky několikrát, tak potřebujeme teda udělat konfigurátor a na to potřebujeme nějaký teda ingoty, koukám dva bronzový a dva konstantan ingoty, ty už máme z minula, ale potřebujeme nějaký nitr dust a ten máme nebo nemáme, teďko tím přemýšlím,
Nitr... Máme! Takže my bychom vlastně tohoto mohli udělat taky už teďko, ale to uděláme, to se necháme na příště, to bude jedna celá velká kapitola, protože už budeme moci udělat nějaký jako logistický věci, že nebudeme muset vlastně nic, jak to říct. Že budeme mít takovou tu automatickou třídičku. Yeah. Takže vlastně nebudeme muset řešit vůbec nic, no. Tak uvidíme, no. Ale my ty zvířata musíme nějak do příště udělat. No, to určitě. Ale teď no, už nestavím. Ne, to nějak udělám teda zase já. Myslím jak si. No jako první věci, ne? No, jak konečně. Jsem stavěl. Jsem moc na to zvědavej. Samozřejmě půjdeme potom i někdy do Twilightu, takže se maky můžeš těšit. Do Nedru, do Endu. V Nedru to podle mě bude hodně zajímavý, ale tam aspoň bude konečně nějaká explorace. A Ocean Exploration, no... Tam koukám, že dokonce jako se nám můžou i vygenerovat i nějaký mapy, jo? Takže je možný, že tady dokonce ještě bude víc věcí, než si jako vůbec myslíme, jo? No, to bude ještě zajímavý. Tak či tak, lidi, já bych tady asi dneska ukončil. Je to možný, že dneska bude jako trošičku i kratší díl, ale... Zase jsme se aspoň trošku posunuli dál v těch questech a podobně, ale musíme teďko trošičku zapracovat na těch zvířatech, protože to jen tak tady jako nevystavíme, prostě zase ty ubikace pro ně. A třeba já jsem chtěl u toho vaření ještě udělat i ten cooking pot, ale na to potřebujeme irony a to prostě nevíš, kde to máš sebrat, no. Takže tak, hele, uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování, zatím čus. Čus.